To ne. Už to jede, no. Tak ukáž mi, co by si vybrala tady v baru, když už si nás tady vzala. To je málo, ne? To je... Nějaké kvalitní šampanské by to chtělo, ne? No, nějakou velkou flašku. A to už je 900 eur. To je nic, to budou nějaké, to bude nějaké až brnda. Za 8 tisíc, který Dom Perignon. Co si dáš? Tento drink, Dom Perignon. Dom Perignon? Za 8 tisíc. Za 8 tisíc? Ano. A to není špatná volba. No. Tak jsem s tím, dobře?